Objevujeme tajemství éteru, astrální světy a zástupy andělů. Naděje a světlo hledáme v éteru. Nebeské sloupy, energie a proudy, víra v lásku je nekonečná. Astrální světy, éterné vledy a spousta symbolů. Jsme nekonečné duše, láska a energie. Žijeme v podobě hmoty, ze které vždy na čas unikneme. Vítej v éteru, vítej ve světě světla. Vítej v éteru, už je pryč doba temná. Jsme nekonečné duše, láska a energie. Žijeme v podobě hmoty, ze které vždy na čas unikneme. Vítej v éteru, vítej ve světě světla. Vítej v éteru, už je pryč doba temná. Já vás vítám u dalšího vysílání v éteru, tentokrát opět s astroložkou Zuzanou Šmídovou. Ahoj Zuzko. Ahoj diváci, tak se těším, co dneska spolu tady vymyslíme. Tak já myslím, že se do toho hned dáme, jenom na začátek technickou poznámku. Vzhledem k tomu, že se vyskytuje množství dotazů pod různými videi nebo i příspěvky, co tady mám, ale nejen na YouTube, jo, co mi občas píšete i na Facebook, tak jsem se rozhodl za tímto účelem zřídit přímo e-mailovou adresu pro dotazy a až se tam těch dotazů nakupí nějaké množství, tak udělám vysílání, kde ty vaše dotazy jednoduše zodpovím a ten e-mail kontaktní na dotazy, tak od nynějška tedy bude pod každým vysíláním vlastně v tom popisku. Takže toliko technikálie a já teďka předám slovo Zuzce. A my vlastně na dnešek teda máme v podstatě ta dvě nosná témata. Tím jedním je to Pluto a druhým je samozřejmě měsíc listopad. A ty si říkala, Zuzko, že začneme tím Plutem, že jo? Takže můžeš se dát do toho. Tak děkuji za slovo. Tak já bych začala určitě tou nejvýznamnější z pohledu astrologie událostí, která se právě odehraje teďka 19. listopadu, respektive z 19. na 20. listopadu, kdy Pluto definitivně na dalších přibližně 20 let přestoupí do znamení vodnáře. A tohle je opravdu z pohledu astrologie ta nejzásadnější asi letošní událost vůbec, která předznamenává změny, ke kterým začne docházet od toho příštího roku 25, a to je to, že ty pomalé planety budou měnit znamení. A to astrologicky znamená, že se výrazně přesune energie těch konstelací
vlastně do úplně nových znamení. Pluto přejde aktuálně z Kozoroha, kde teď je tedy na tom posledním stupni ještě posledních asi 10 dnů nebo těch 11 dnů do toho 19. listopadu. To znamená, že dochází k dokončování právě těch témat, která jsou s tím Kozorohem spojená. A tak abych vysvětlila, co tedy symbolizuje v astrologii Pluto a co symbolizuje Kozoroh. Protože každá ta planeta, astrologie je symbolický jazyk a každá ta planeta, každé to znamení nám symbolizuje určité archetypy. A Pluto z pohledu astrologie, pokud teda se bavíme o tom celospolečenském vlivu nebo hledisku, tak symbolizuje evoluci, vývoj, symbolizuje taky nevědomí nebo všechno, co je někde skryté, ukryté, to, co je pod povrchem. Pochopitelně je symbolem transformace. A když říkám transformace, tak vždycky myslím nejdříve zničení, to znamená nějaký kolaps, destrukci, aby na tom zničeném z toho popela mohl vylétnout ten Fénix a být vytvořeno něco nového. Jo, jde o tu postupnou, pomalou, ale trvalou proměnu. Pak taky Pluto spojujeme s tématem moci a bezmoci, s tématem kontroly a pochopitelně tedy manipulace. Takže těch témat je tam celá řada. No a teďka aktuálně se Pluto nachází úplně na posledním stupni toho znamení Kozoroha a to znamená, že ten 29. stupeň to je vždycky o tom uzavírání a dokončování těch témat, která jsou spojená s archetypem toho daného znamení. A jelikož Kozoroh je poslední zemské znamení zvěrokruhu, takže zemská znamení ty ovládají ten svět formy a té hmoty a znamení Kozoroha taky souvisí se zodpovědností, s vedoucími strukturami, s těmi hierarchickými pyramidálními systémy. To znamená, že na vrcholu je nějaký vládce a pod ním tedy se pyramidálně ta moc rozděluje. Takže s tím vším to znamení Kozoroha souvisí. Ty vlády, ty struktury, instituce, společenská pravidla, řád a také tradice nebo taky minulost. No a teďka z tohohle zemského znamení se přesouváme do znamení vodnáře, které dá se říct v určitém slova smyslu symbolizuje úplný opak. Jo. Kozoroh je ta minulost, jsou to ta pravidla, řád, zavedené systémy a my teď směřujeme do znamení vzdušného, což je znamení vodnáře. A vodnář je znamení, které je naopak zaměřeno na budoucnost a na pokrok, na inovace, na technologie. A to rozdělení moci nebo ten způsob fungování v té vodnářské společnosti je více humanitní a více komunitní. A tak, jak v období Kozoroha, nebo když bylo Pluto v Kozorohu, se právě vyzdvihovaly ty korporace a ty systémy založené na tom pyramidálním ovládání moci, tak teďka se přejde spíš na ty síťové struktury, na tu spolupráci, na to vytváření komunit a důležitým tématem taky bude decentralizace. Jo, když bychom se podívali do historie, to taky možná bude zajímavé, já se k tomu dostanu, tak když bylo Plutové znamení Střelce, což bylo před Kozorohem do roku 2008, tak docházelo ve světě ke globalizaci, protože Střelec to je o tom propojování, o tom překračování těch hranic a takže to bylo to téma globalizace. No a teď s tím vodnářem to bude zase téma decentralizace, jo? Aby se ty komunity daly lépe spravovat. Takže to je jenom takový jako stručný nástřel toho, co nás čeká. A já bych asi ještě chtěla říct, že ten současný cyklus Pluta, když tedy říkám cyklus, tak tím myslím, že ta planeta projde všemi znameními zvěrokruhu právě od toho berana až po ryby. Tak tenhle ten cyklus, kdy poprvé Pluto vstoupilo do znamení berana, tak začal v dubnu 1822 a skončí až v roce 2068, kdy zase vystoupí z ryb a zase přejde do toho prvního znamení, do toho berana. Takže ten současný cyklus trvá asi 246 let. No a možná někoho může zarazit, že mluvím teda o Pluto jako o planetě. Pochopitelně vím, že z pohledu astronomického Pluto už bylo vyřazeno teda ze seznamu planet a díváme se na ně jako na trpasličí planetu, ale z pohledu astrologie to nic nemění na té symbolice toho Pluta. My pracujeme v astrologii i s tělesy
která teda nejsou v současnosti vědou klasifikována jako planety. Takže tohle jsem jenom chtěla ještě říct. A také je zajímavé, možná to není tak obecně známo, že Pluto bylo objeveno teprve v roce 1930, takže není to ještě ani 100 let, co tady s námi ta planeta je, respektive ne, co my o ní víme. A pochopitelně v té astrologii vždycky, když se tedy lidstvo dostane na určitý práh toho svého vědomí, tak je objeveno nějaké nové těleso, které zase přináší ty nové symboliky, ty nové archetypy, které právě s tím vývojem v té společnosti přicházejí. Takže v tom roce 1930 to bylo Pluto a třeba po roce 2000 celá řada právě nových těles, která třeba Eris, Haume a Makemake, Sedna, která právě vedla k tomu, že Pluto bylo vyřazeno z té skupiny těch planet, aby v tom už nebyl, aby v tom věci neměli tak velký zmatek, že ta sluneční soustava se začala trošku více komplikovat. No a také je třeba zajímavé, nebo je dobré zmínit, že to Pluto je v každém znamení na dlouhou dobu. Já jsem řekla, že ten současný cyklus trvá asi 246 let, ale jelikož Pluto se tedy pohybuje po elipse, tak v každém tom znamení zvěrokruhu je jinak dlouhou dobu. A nejdelší dobu je ve znamení Býka, kde tedy bylo v roce 1851 až asi 1882, to není teď důležité. A paradoxně nejkratší dobu je ve znamení Štíra, kde to Pluto vládne. Pluto je vládcem znamení Štíra a v tom Štíra je přibližně 11 let. Jo, takže teďka jsme ho měli přibližně 16 let ve znamení Kozoroha a společně nás čeká ta cesta asi 20 let, kdy Pluto bude ve znamení Vodnáře. Jinak těmhletěm pomalým planetám se také říká generační planety nebo také transpersonální planety, to znamená, transpersonální znamená, že je to nad personou, nad osobou, takže ta délka nebo ta doba, za kterou ta planeta projde celým zvěrokruhem, tak je delší než jeden lidský život. Takže dá se říct, že tyhle ty planety, právě Neptun, Pluto a i Uran, tak přináší nebo symbolizují nějaké nové generační lekce a výzvy, protože 20 let je pochopitelně i třeba trošku víc než ta jedna generace. No a co je potřeba taky říct, že my se na Pluta můžeme dívat jako na planetu, která je takovým čističem toho našeho světa, takže když vždycky prochází těmi jednotlivými znameními zvěrokruhu, tak odhaluje ty problémy, které jsou charakteristické pro to dané znamení zvěrokruhu, kudy prochází. Takže teďka, když procházelo znamením Kozoroha, tak právě se ta témata týkala toho světa formy, jo, těch zavedených systémů, těch vlád, toho patriarchálního způsobu fungování té současné společnosti. A právě teď, jak Pluto je na tom 29. stupni, tak se hodně zviditelňují ta témata, která jsou s tím Kozorohem spojena. Může to být samozřejmě jak zase v té celospolečenské situaci, tak v osobních životech. Já spíš teda tady v těch našich rozhovorech se nemůžu úplně konkrétně vyjadřovat k horoskopům jednotlivců, to je pochopitelný, protože každý z nás má individuální horoskop. Já tady prostě mluvím o těch obecných konstelacích, ale jenom chci říct, že tedy s tím, jak Pluto se nacházelo na tom 29. stupni Kozoroha, tak pochopitelně všichni ti, kdo mají nějaké planety na posledních stupních těch takzvaně kardinálních znameních, což je Beran, Rak, Váhy a Kozoroh. A když myslím na posledních, tak tím myslím třeba 26. stupeň těchto znamení až asi 1., 2., 3. stupeň těch znamení pevných. A to jsou zase Býk, Lev, Štír a Vodnář. Tak všichni tihle lidé pociťují nějaký tlak nebo nějakou obrovskou transformaci v tom svém životě, že se po nich chce výrazný posun. Jo, obzvlášť zajímavé to teď máme my ročníky přibližně 83, 84, protože my máme právě na posledních stupních znamení Vah, tak tam máme celá ta generace, máme tam planetu Pluto.
A teď aktuálně to Pluto tranzitní, které tedy přichází do toho vodnáře, tak vytváří kvadrát na to naše Pluto. Jo, takže to je takový, tomu se říká vlastně přirozený cyklus, který v určitém období života zažívá každý z nás. Každý z nás prochází tím kvadrátem někdy kolem té 40, takže to je o takovém tom, o té hlubinné transformaci. A zase vychází to z těch témat, musela bych vědět, v jakém astrologickém domě to Pluto máte. Ale jenom jsem tím chtěla říct, že opravdu, obzvlášť teďka v těch posledních dnech, jak jsem o tom mluvila v tom minulém vysílání, tak my jsme teď měli 3. listopadu, což bylo teď o víkendu, tak jsme měli přesnou opozici Mars, opozice to tranzitní Pluto. A to jenom zesílilo a zintenzivnilo ten tlak, který jsme mohli už dlouhodobě v životě pociťovat. Jo, zase tohle je velice individuální, ale já jsem tady říkala, že je to taková bojovná konstelace, která je mezi planetami, kdy ta jedna symbolizuje vůli, odvahu a takovou i agresi, což je třeba ten Mars. A Pluto, to je zase ten nátlak, jo, ta síla obrovská, která působí od někud zvenčí. Takže tyhle ty dvě, dá se říct, mocenské planety nebo silové planety se dostaly do napěťové konstelace. A vždycky, když je tam ta opozice, tak je to jenom o hledání rovnováhy. Ta opozice jenom vynese to napětí a teď je samozřejmě na nás, jak my to napětí použijeme, nebo jak my zareagujeme v té situaci, kdy se teda můžeme dostat do nějakých emocionálně vypjatých situací, protože se to teďka odehrávalo mezi Rakem a Kozorohem, takže jako velice zajímavá konstelace. Já jsem si ji třeba v osobním životě prožila, takže nebudu tady zabíhat do detailů. Měla si to velmi dramatické. Opravdu takové to zhoršení, konflikt. Ano, měla jsem to poměrně dost dramatické. Ale dobře to dopadlo. Jo, dobře to dopadlo, protože jsem právě nenaběhla na to nižší ego, nebo to, co je symbolizovaný tím Marsem, že člověk jedná z nějaké pozice jenom toho zraněného dítěte, protože ten Mars je ve znamení Raka a tam se často právě vynášejí ta témata, která jsou spojená s naším dětstvím, jo? Protože Rak symbolizuje to dětství, nebo to dětství a ten Kozoroh, to je ta dospělost, takže nenabíhat na ty akce z toho, který vychází z toho nižšího ega nebo z té emocionality, z toho nevyřešeného zranění z dětství, ale spíš věcně řešit nějaké jako možné konflikty, ke kterým došlo. Ale já o tom mluvím i z toho důvodu, že tady tato konstelace, to Mars opozice Pluto, jak už jsem zmiňovala minule, tak ona tady s námi bude až do dubna příštího roku, protože vzhledem k tomu, že od prosince Mars bude retrográdní, tak se tahle konstelace odehraje ještě 2krát. Jo, já tohle bych si nechala ale na to příští vysílání, protože to bych se dneska nedostala k tomu listopadu. Jenom chci nastínit, že vlastně ta témata, která teď se vynesla kolem toho 1., 2., 3. listopadu, tak se můžou podobná témata nebo podobná energie se odehraje ještě 3. ledna a pak myslím 27. dubna. Sice už ty planety Mars i Pluto budou v těch dalších znamení, bude to ve Lvu a ve Vodnáři, ale to téma toho hledání rovnováhy mezi tou nižší a vyšší vůli, tak tady bude ještě opakovaně. A asi každému dojde, že víme, že tady v tomhle před několika dny tedy proběhly v USA volby a je zajímavé, že třeba právě tahleta opozice byla v tom volebním horoskopu a bude i v horoskopu inauguračním, nebo někdy právě v tom lednu. A ještě nějaké dozvuky tam budou tedy probíhat až do dubna, respektive května toho příštího roku. Jo, ale k tomu se třeba ještě můžu vrátit na konci toho povídání, abych úplně neodbíhala od toho tématu, že Pluto vstoupí do Vodnáře. Ale jako tohle je taková významná konstelace těch dnů, který máme teď aktuálně za sebou. Takže
ty mocenské hry, které teď byly naznačeny a které jsou tenhle měsíc ve hře, tak prostě budou ještě nějakou dobu pokračovat. Není to dořešeno. A vzhledem k tomu, že opravdu i když Pluto teď přejde do toho znamení vodnáře a už se do toho kozoroha v našich životech nikdy nevrátí, ten další návrat do toho kozoroha bude někdy za 220 let, tak přesto ještě nejsou ta témata uzavřena. V lednu nás zároveň čeká konjunkce Pluta se Sluncem, tím teprve se uzavře ten cyklus Pluto-Slunce, protože cyklus planet se vždycky uzavře ve chvíli, kdy se z pohledu pozorovatele na Zemi setkají. Takže zase to není všechno. Tím, že teďka budu mluvit o tom, že 19. listopadu Pluto přejde do vodnáře, tak samozřejmě to neznamená, že nastane prudký řez a najednou se ta témata z ničeho nic změní a všude zavládne svoboda, rovnost a bratrství, což jsou takové ty archetypy, nebo to, co si pod tím vodnářem velice často představujeme, nebo pod tou symbolikou toho znamení. Já bych ještě chtěla říct, ono často se na Pluta právě pohlíží jako na nějakou planetu, která je jako vysloveně destruktivní a je to jenom o tom nátlaku a špionáži a terorismu a tahle ta témata, ale takhle to není ani v životě, ani v astrologii. Vždycky ten každý planetární princip se může projevit jak pozitivně, nějakým tím kreativním, konstruktivním způsobem, tak pochopitelně tím destruktivním způsobem. Takže záleží opravdu i na tom našem přístupu a na tom, jak my s tím umíme pracovat. Takže v případě Pluta ten kreativní výraz je to ten vývoj, ten posun, je to ta regenerace, to znovuzrození, nebo taky odvaha čelit temnotě, těm stínům, protože Pluto souvisí s tím, co je schované v těch ty kostlivci v těch skříních. Souvisí taky s obrovským charizmatem, protože lidé, kteří mají nějak zdůrazněnou planetu Pluto ve svém nativním horoskopu, tak oni jsou jako takový magnet. Jo? Oni vyzařují něco, co se nedá pojmenovat, ale všichni to vnímáme. A ty destruktivní výrazy nebo destruktivní princip téhle planety, to by mohlo být právě to násilí nebo to ničení, to podezírání nebo ten mocenský komplex, ta tendence ty druhé lidi ovládat, nebo ty vynucené změny, jo? Že někdo stagnuje, nechce ten vývoj a tak je zvenku donucen, aby teda nějaký ten posun, tu transformaci prožil. Takže, no a nebo je to třeba i to vyhýbání se těm vlastním stínům, jo? Že ten stín neexistuje. Takže to je právě, když je člověk v tom destruktivním způsobu vnímání té planety, tak ono ho to tam stejně dotlačí. Jo? A je to horší, než kdyby právě šel s tím proudem. Takže teď tedy uzavíráme tu cestu, jak jsem říkala, těch přibližně 16 let, kdy se Pluto od roku 2008 pohybovalo znamením Kozoroha, ale znova opakuju to, že tím 19. listopadem se ta témata definitivně neuzavřou, jo? Že ještě tady musí doběhnout ty cykly těch jednotlivých planet a teprve až Pluto začne navazovat nebo zahajovat ty nové cykly v tom znamení vodnáře, tak začneme ty změny kolem sebe daleko intenzivněji vnímat. Ale ono už ty posuny tam pochopitelně nastávají, protože u těch pomalých planet my zažíváme to, co ti, kdo už trošku něco o astrologii vědí, tak zažíváme takzvanou retrograditu těch planet. To znamená, že z pohledu pozorovatele na Zemi se ta planeta obrátí do toho zpětného pohybu a couvá. A Pluto díky té retrograditě do toho znamení vodnáře vstupovalo celkem na 3krát, kdy ten první vstup už byl v roce 2023, někdy počátkem toho roku. Bylo to, mám to tady přesně 23. března, ale potom se teda ještě vrátilo do Kozora, znova se to zopakovalo letos v lednu a s tím, že zase se ještě vrátilo do Kozoroha, s tím, že tedy teď už toho 19. ledna definitivně přistoupí do toho vodnáře. A Pluto tedy, abych
vlastně začala mluvit o tom vodnáři, tak Pluto symbolizuje tu proměnu. Jo? Pluto je to vynášení těch problémů, která souvisí s tou energií toho dalšího nebo toho nového znamení zvěrokruhu. V Kozorohu to bylo hodně o té odpovědnosti nebo vůbec o naší schopnosti převzít zodpovědnost a také dá se říct, že to Pluto testovalo naší vyspělost, jak dokážeme vlastně být vyspělí, jak dokážeme být spravedliví. Jo? Byla to taky doba takového toho dogmatismu, kdy ten světoznázor nám jakoby vnucoval to jediné správné řešení. Kdežto s tím vodnářem, kde ty hlavní hodnoty jsou rovnost, svoboda, humanitní pohled a to zaměření na tu budoucnost, tak ten vodnář jakoby přichází s tím tématem, že není jenom jedna pravda, že vždycky záleží na tom úhlu pohledu, jak se na ten svět díváme a právě tím, že vnímá ty různé úhly pohledu, tak to potom dotváří ten celý obraz. Jo? To je takový ten známý obrázek, kdy ten válec je v tom prostoru a jeden vidí obdélník a jeden vidí kruh a každý teda si trvá na tom svým a přitom je to válec. Jo? Takže ten vodnář tyhle ty věci uvidí, že daleko více lze dosáhnout právě tou spoluprací těch jednotlivých individualit, kdy každý teda přijde s tou svojí kvalitou. Jo? A to je právě ten rozdíl. Někdy se setkávám s tím, že jako je ta představa, že ta společnost v tom vodnáři bude taková ta komunistická, nebo to, s čím přišel komunismus, ta rovnost, ta třídní společnost, ale v tom vodnáři je to trošku jinak. Ten komunismus potlačoval individuality, nebo tak, jak tedy tady byl v té formě, v jaké byl. Ano, ale právě ta jako vodnářská společnost je právě o tom, že jsou to jednotlivé individuality, které tvoří ten celek, které fungují v té komunitě. Každá ta individualita může přinést něco ze sebe. A právě díky té spolupráci se ta společnost má možnost posunout daleko rychleji a daleko výše, než právě v tom módu toho soupeření, v tom patriarchálním nastavení právě, které teda symbolizuje to znamení Kozoroha, protože my prostě všichni jsme na jedné lodi, všichni jsme ten jeden organismus a tím, že ty problémy, které vyvstanou a které vidíme teda kolem sebe, když je budeme řešit společně tou spoluprací, tak se dostaneme dál. Jak jsem tedy říkala, tak ten Kozoroh je tedy to zemské znamení, které je spojené s hmotou, kdežto vodnář je spojený se vzduchem a se vším, co se tím vzduchem dá šířit. Pochopitelně jsou to myšlenky, jsou to informace. Vodnář je taky první transpersonální znamení, takže my z té hmoty teďka jdeme úplně do jiného typu energie, jdeme do toho vzduchu a vlastně pak tam dojde příští rok ještě k dalším velkým planetárním přesunům, to se nechám na jindy, abych zase příliš neodbočila. A právě to Pluto ve vodnáři přinese tu obrovskou změnu v tom našem myšlení, ta změna vědomí nebo vůbec ty zcela nové způsoby řešení situací. Jo? My jakoby se oprostíme od té hmoty a najednou ta schopnost vidět ty obrovské netušené možnosti tím, že se právě podíváme na ty problémy nějakou originální, neortodoxní novou cestou, tak to bude přinášet ty výrazné posuny a zejména teda ve světě technologií. Jo, je to vodnář je tedy znamení kolektivní, proto se ty změny budou týkat zejména uspořádání společnosti. A jak jsem říkala, tak vodnář je taky orientovaný na budoucnost, takže to sebou nese právě ty inovace, vynálezy, technologie. A až bude Pluto přecházet z vodnáře do znamení ryb za těch 20 let, tak já jsem naprosto přesvědčená, že ten svět my budeme opravdu žít to, co dneska známe ze sci-fi filmů, protože ta společnost se tak neuvěřitelně posune v těch otázkách technologií, inovací, vynálezů. Přijdou nějaké převratné teorie, objevy. Jo. Zase, samozřejmě každé to znamení sebou nese určitý stín.
v tom kozorohu to byly právě ty mocenské struktury, to vytěžování zdrojů z naší matky země, jo, to je ten patriarchální přístup, že přijdu, seberu a vemu si to pro sebe, jo, to je ten model zvrácený toho podmaňování si těch druhých, jo, když to ten vodnář je více o té spolupráci, ale aby to zase nevyznělo moc růžově, každé to znamení sebou nese jak ty konstruktivní archetypy a vzory, tak jak jsem říkala, tak i ty destruktivní modely. A tady v tom vodnáři je to pochopitelně to nebezpečí transhumanismu nebo vůbec robotizace a té problematiky, která je spojená s tímhle, jo, že budeme mít představu, že ty technologie vyřeší všechny problémy světa, tak to není. Jo? Každé to znamení s sebou nese tedy i určitá rizika. Jinak je vždycky zajímavé, když tyhle ty pomalé planety, když říkám pomalé planety, myslím Uran, Neptun a Pluto, poprvé právě po letech vstoupí do nového znamení, tak vždycky dochází k nějakým pozoruhodným historickým událostem, které jsou právě spojeno s tou příslušnou energií. Takže když Pluto poprvé vešlo do znamení vodnáře, tak se všude začalo mluvit o té umělé inteligenci. Já spíš teda raději nazývám simulací inteligence, protože to žádná inteligence není ve skutečnosti. Zatím naštěstí teda ne. Jsou to jenom algoritmy, které mají přístup k ohromnému množství dat. Jo? To je všechno, co to je. Ano. Přesně tak to je a to sebou nese pochopitelně i riziko, to Pluto ve vodnáři právě i díky nebo kvůli tady těmhletěm záležitostem té obrovské manipulace, protože Pluto symbolizuje i tu manipulace. Vodnář je společnost, takže manipulace společnosti právě prostřednictvím té umělé inteligence, protože pochopitelně někdo to krmí daty. Jo, jak si řekl, zatím to neumí přemýšlet samo, ale někdo to krmí těmi daty a ten, kdo má kontrolu nad tím obsahem, tak ten má tu obrovskou moc. Jo? Pluto je planeta té moci. A pokud si to lidé neuvědomí a budou zase slepě používat ty technologie bez vlastního přemýšlení, a to teda bohužel velká část společnosti takhle ty technologie užívá, tak to sebou nese obrovská rizika. Takže já rozhodně nejsem, nebo nepovažuji se jenom za sluníčkáře nebo za někoho, kdo tady bude vyzdvihovat, že vodnář, že už tam bude jenom ta svoboda, rovnost, bratrství a všechny problémy zmizí, ale musí člověk vždycky vnímat oba ty póly toho znamení a být si vědom jak těch příležitostí, tak i těch možných rizik. Takže abych se teda vrátila k tomu, když tedy Pluto vstoupí do toho nového znamení, tak tady to právě bylo, od toho roku 23 se hodně začalo mluvit o té simulaci té inteligence. No a s tím se budeme pochopitelně setkávat teďka už na prakticky denní bázi. Jinak, kdybychom se třeba podívali do historie, to já jsem to tady teďka zkoumala vlastně, když jsem se chystala na to dnešní vysílání, tak mně přijde jako zajímavé, že hodně v těch érách, kdy tedy Pluto bylo ve vodnáři, což je vždycky po těch asi 220 letech, tak byla v popředí zájmu nebo toho vývoje, tak byla Čína. Dobře, Čína má ve svém nativním horoskopu jako stát, tak má zvýrazněné to znamení vodnáře, ona má přibližně ascendent někdy na začátku toho znamení vodnáře a má tam i lunu, jo, přímo na tom ascendentu. To znamená, že to Pluto se teďka bude blížit a bude se pohybovat přes ascendent Číny a bude přecházet i přes tu lunu, která symbolizuje lid, společnost a tak dále. Takže ty nějaké impulzy a změny budou souviset právě s Čínou. A třeba historicky, jo, jak zase jsem říkala, že vodnář, to jsou takové klíčové pojmy, to si zkuste zapamatovat. Společnost, inovace, budoucnost, technologie, vynálezy, objevy. Takže v Číně, zrovna v té době, kdy Pluto teda se pohybovalo vodnářem, tak byl vynalezen papír. Jo, byly potom v dalších etapách, teď to budu říkat na přeskáčku, jo, bez letopočtu, to si můžou diváci dohledat,
tak třeba byl vynález i střelného prachu nebo zlepšení technologie, to je teda bohužel takové smutné, té válečné technologie, že různé zbraně a tyhle ty záležitosti, také ty objevy s tím souvisely v tomhletom období. A vůbec bylo to období, když Pluto je ve Vodnáři, tak se ty poznatky šíří buď prostřednictvím obchodních cest, nebo často i teda tou špionáží, že se šířily do celého světa. To znamená, že i ten vynález toho papíru, potom to třeba souviselo s hedvábím, jo, a s těmi cestami, kdy to hedvábí se tedy rozšířilo potom do Evropy a mělo to obrovský důsledek právě na to utváření společnosti. Potom vždycky teda, nebo když Pluto je ve Vodnáři, tak dochází jakoby k určité změně paradigmatu. Já teda na tohle, nebo o tomhle mluvím na svých přednáškách, zase by to bylo na další povídání, že u toho nechci úplně tady zůstávat, ale třeba takovou změnou paradigmatu právě za doby, kdy Pluto bylo ve Vodnáři, tak byl, když Mikuláš Koperník vystoupil s tím svým heliocentrickým názorem. Jo, takže něco takového si můžete představit právě, že to Pluto ve Vodnáři může symbolizovat. Jo, nějaké velké změny nebo objevy nebo prostě to nastavení té společnosti se výrazně posune. Takže ty další třeba příklady té změny paradigmatu, zejména ve vědě, tak byl třeba i přechod v mechanice z té aristotelské na tu klasickou newtonovskou mechaniku, jo, kdy zase tam tady nějak figurovalo Pluto. Tenkrát teda nebylo ve Vodnáři, bylo v Raku, ale to paradigma se měnilo. A jenom chci říct, že prostě ta představa té změny paradigmatu, tak k ní taky může teďka dojít právě díky té schopnosti toho vodnáře podívat se na ty problémy nějakým novým neortodoxním způsobem. Takže to nás čeká, zejména tyhle ty posuny budou od toho roku 25, kdy právě Pluto bude tvořit dlouhou dobu harmonický trigon s Uranem a ten Uran je vládce vodnáře, kde to Pluto bude, to znamená, tam bude jako velká synergie, velká podpora a to sebou přinese opravdu hodně inovací, posunů, jak třeba i v tom světonázoru nebo v těch vědeckých teorií a všechny tyhle ty záležitosti právě povedou k těm obrovským posunům ve společnosti a v těch technologiích, v těch vynálezech, protože Uran se příští rok, respektive pak v roce 26 definitivně, nebo zase na dalších asi 7-8 let, přesune také do vzdušného znamení blíženců a toho vzduchu, těch myšlenek, těch inovací, informací, nápadů bude v tom energetickém poli obrovské množství. Jo, ale tohle si zase nechám na někdy příště, protože ty konstelace, které nás čekají do roku 2030, tak jsou opravdu mimořádné. Já jsem o tom už asi mluvila, že to desetiletí, ve kterém žijeme, je opravdu astrologicky naprosto mimořádné. Ta koncentrace těch velkých nebo důležitých konstelací a toho, co tedy symbolizují, tak je tady mimořádně hustá. No a co tedy bychom mohli čekat, když to Pluto přejde do toho znamení vodnáře, tak já třeba na těch svých přednáškách říkám, že je to taková změna toho pohledu s jánami, z toho právě z té koncentrace jenom sám na sebe, na tu celou společnost, protože už nebudou v popředí zájmy jenom jednotlivců, ale bude tam opravdu ten zájem té komunity nebo té celé společnosti. Dojde k úplně novému uspořádání té společnosti. Pochopitelně to zase nenastane teďka 19. listopadu, že se všechno změní, ale už to, co se třeba teď odehrává v USA, tak bude mít i nějaké důsledky, nebo je tam ta symbolika toho přestupu Pluta do vodnáře. Pravděpodobně dojde k nějakému rozpadu toho stávajícího řádu, aby právě to je to Pluto, to je to zničení, to je ta transformace, nejdřív se musí rozpadnout to, co tady už je
a potom to bude sestaveno do nějakého nového celku, ale s jinou strukturou a na úplně jiných principech. A to je přesně ten vodnář. Jo? Ve vodnáři vládne Uran a Uran je ta revoluce. Ale podle tradiční astrologie ve vodnáři, stejně jako v Kozorohu, vládne Saturn. Jo? Pořád musíme myslet na to, že i ten vodnář respektuje řád a struktury, ale on si vytváří ty svoje struktury a řád. Jo? Kozoroh má ty pyramidální, a ten vodnář má spíš ty síťové, které jsou založeny na té spolupráci, ale pořád je tam nějaká struktura a nějaký systém, které jsou inovované a orientované právě spíš na tu komunitu a na tu společnost. Takže my budeme opravdu svědky obrovských změn ve světě technologií, sociálních vztazích a v mezinárodní politice. Nebo ještě jsem chtěla říct, že právě takové ty největší průlomy můžeme očekávat od přibližně toho roku 25 do roku 28, kdy tam právě bude fungovat to Pluto, Trigon, Uran mezi vzdušnými znameními a důsledky tady těch konstelací potom tady s náma budou opravdu desítky let. Ty vynálezy nebo ten posun, ke kterému dojde ještě do konce tohohle desetiletí, tak budou mít dlouhodobé zásadní důsledky. Pak tam samozřejmě dojde i k nějakým napěťovějším konstelacím, které sebou můžou zase přinášet nějaké větší společenské krize, ale to je ještě pár let před námi, jo, protože tam bude, proč tohle říkám, protože tam bude kvadrát Pluta Saturna a potom tam bude pochopitelně ta zase opozice, ty planety mají ten svůj přibližně 30letý cyklus nebo 36letý cyklus, kdy vlastně vytváří jak ty harmonické, tak ty neharmonické vazby, ale to, jak říkám, to je ještě daleko před námi. Takže můžeme čekat s tím Plutem ve vodnáři, že ta moc se přesune směrem k lidem, že se budou daleko intenzivně rozvíjet ty síťové struktury a že tady bude důraz na budování komunity. Obrovský rozvoj tedy ty technologie, genetické inženýrství, jaderné technologie, vůbec kvantové výpočty, ta simulace té inteligence. Bude docházet k daleko masivnějšímu průzkumu toho makro, ale i mikrokosmu, že budeme pronikat jak směrem dál do hloubky toho vesmíru, tak ale i do hloubky toho mikrovesmíru, jo, do těch atomů a ještě menších tedy součástí. Změní se tedy ta mocenská struktura světa, vůbec ten civilizační model, takže jak princip, jak model, tak vlastně struktura řízení státu a dalších společenských oblastí těch našich životů, tak tam bude docházet k výrazné proměně. Pravděpodobně zaniknou a vzniknou nějaké nové státní útvary a politické organizace a svazky. A tím myslím ne ty bezvýznamné, ale opravdu ty, které tady jsou s námi desítky let a máme pocit, že jako nemůžou tou transformací projít. Tak ano, projdou tou transformací. Změní se i ty vůdčí mocnosti. Ta politická mapa se vlastně přepíše a pravděpodobně dojde i k té fragmentaci světa a bude více zón vlivu, než je teďka. Ten svět nebude jako unipolární, jak víceméně je teďka, nebo bipolární, ale prostě dojde tady zase k nějakému vývoji a posunu a bude to mít určitě souvislost i s, jak jsem říkala, s tou Čínou, která jakoby se více dostane do popředí. Promění se i nějak globální trh, jo? Ten kapitalismus, který tady byl v období Kozoroha, tak dojde k nějaké jeho dekonstrukci a k tomu znovu sestavení toho globálního trhu do nějakých nových principů. S tím, že ty státy, ano? Ne, nic jsem teď neříkal, jen napjatě poslouchám. S tím, že jsem chtěla říct, že vlastně se budou ty nové státy budovat více sociálně orientované, že tady ten vodnář je to společenské znamení a je tam ten aspekt té humanity a toho altruismu, takže pravděpodobně je nějaký zavádění prvků, třeba plánovaný ekonomiky nebo nějaký ten minimální garantovaný příjem, prostě nějaké nové nastavení v té společnosti, protože teď se opravdu hodně zviditelňuje
to, jak ten stávající systém už je přežilý a nefunkční a že je potřeba právě uvidět ty problémy, poučit se z nich a začít vytvářet nějaký systém nový, který teď aktuálně je pro nás vhodnější. Jo, že něco fungovalo v minulosti, tak neznamená, že to tady s náma musí být dalších 100-200 let. A teďka myslím opravdu teď myslím na všechny ty systémové věci, od školství, zdravotnictví, já nevím, důchodový systém, nebo ten sociální způsob, jak fungují státy, obchody a tak dále. Tohle všechno by mělo projít nějakou velikou proměnou. Transformací pochopitelně projdou i různé profesní organizace nebo vůbec ten způsob, jak my jako lidé se podílíme na vládě nebo na tom určování těch trendů v té společnosti. Takže ten samotný koncept demokracie, nebo to, co my aktuálně demokracií nazýváme, tak projde nějakou radikální reformou. Ale je potřeba říct, že asi tyhle ty změny nenastanou úplně hladce a nepřijdou pravděpodobně zhora. Prostě Pluto je to sociální nebo to společenské znamení a je to taky znamení, teda Pluto, vodnář. A vodnář sebou nese právě i ty revoluce. Jo, že právě je možné, že na začátku, právě, jak jsem říkala, Pluto je ta moc, to je ten nátlak a vodnář je ta společnost, že na začátku to bude probíhat právě prostřednictvím nebo kvůli tomu nátlaku, který budeme jako společnost vnímat, tak může docházet k těm nepokojům a tam samozřejmě i to riziko nějakého nástupu radikálů k moci, ale v důsledku toho potom bude docházet k tomu vývoji v té společnosti. Jo, takže vlastně to téma té svobody a svobod tady bude neustále zdůrazňováno a bude tou společností poptáváno. Takže jako uvidíme, jak se to bude všechno vyvíjet. Dalším tématem budou... Je listopad. Jo, to tak. Dobře. Tak já asi už přestanu tady věštit nebo nastěňovat, co by mohlo být dál. To už si můžeme zase nechat ještě na příště, co dalšího bychom ještě mohli v souvislosti třeba s těmi vynálezy nebo s těmi novými technologiemi, protože to je opravdu ten revoluční vývoj nás čeká v medicíně, ve světě, já nevím, nanotechnologie, syntetický materiály, vzniknou úplně nové záležitosti, třeba něco na úrovni, jako když byly vynalezeny plasty, tak já očekávám toužebně něco v podobném duchu, co budeme používat na denní bázi, ale bude to směrem k přírodě daleko vlídnější a udržitelnější. Takže obrovské změny, které si těžko prostě umíme teďka představit, co všechno tady bude. Jenom ještě jednou bych chtěla zdůraznit to, co jsem už říkala, tak je ta manipulace toho davu. Jo? S tím Plutem ve vodnáři je to vysoce aktuální téma během průchodu toho Pluta vodnářem, takže celých těch 20 let. Pluto je nátlak, je to manipulace a vodnář je to společenský znamení, takže vodnář jsou i ty technologie, takže taková ta taktika toho ovládání mysli prostřednictvím technologií, tady tohle riziko tady s námi bude, takže na tohle dávat pozor. Jo, já to vždycky říkám, jak poznáme manipulaci. Tak manipulace, když s námi někdo chce manipulovat, tak většinou neapeluje na tu naši mysl, ale na to naše nevědomí, takže snaží se nás ovládat buď prostřednictvím strachu, nebo pocitu viny, anebo prostřednictvím naší touhy. A tyhle ty 3 věci, jakmile to pocítíte, strach, pocit viny nebo touhu, tak ten člověk nebo ta druhá strana se snaží s váma manipulovat, jo, když tohle ve vás buzuje. Takže na to bych chtěla ještě upozornit. Prostě zachovat si ten racionální rozum, ale zároveň vlastně i to srdce, jo, tu intuici. Nejde zase být jenom v té jedné rovině. Takže tohle je úplně nejdůležitější konstelace toho letošního listopadu, kdy Pluto tedy přejde na těch dalších 20 let do znamení vodnáře. Já bych o tom asi dokázala mluvit několik hodin, ale chtěla bych se ještě právě dostat, děkuji Honzo, že jsi mě upozornil právě k těm listopadovým událostem.
Mám tady toho připraveno asi na další 2 hodiny, ale dobře. Takže řeknu to zase, co považuji za nejvýznamnější. Takže my máme 1. listopadu, tedy bylo novoluní ve znamení štíra, tam byla ta konstelace draka a jak už jsem teda říkala dneska na začátku, tak tam fungovala ta opozice Mars, opozice Pluto, ale zároveň, proč o tom mluvím, tak do tohohle novoluní byl výrazně zapojený Saturn. A Saturn je ta planeta, která dává řád a stabilitu. Jo? Ten Saturn tady byl v harmonické vazbě jak na Slunce, tak na Lunu. A my máme před sebou teď příští týden 15. listopadu úplně k Býku, takže pochopitelně pro všechny Býky nebo štíry je to docela důležité období, nebo vůbec tady ten měsíc, vždycky, když je novoluní ve štíru, tak pak následuje úplněk ve znamení Býka. A ten úplněk, tady je zajímavé, že on bude v konjunkci, ta Luna bude v konjunkci s Uranem. No a to pochopitelně, kdo už trošku něco ví o astrologii, tak ví, že ten Uran přináší ty náhlé, nečekané, nepředvídatelné záležitosti. A tady je opravdu ten Uran je navázaný právě přímo na tu Lunu. A s tím Uranem my nikdy nevíme, co získáme. Jo? Jestli to bude Uran, je to ten princip osvobození nebo svobody, ale taky princip nějakých náhlých, nečekaných změn. Takže tady velice záleží na tom, jak vám to zapadne do toho vašeho nativního horoskopu, to už je potřeba se na to podívat, jestli spíš harmonicky nebo spíš teda neharmonicky, ale ono s Uranem je to víceméně jedno, protože Uran přináší nějaké ty změny a je dobré být těm změnám otevřený. Ta témata pochopitelně na té ose Býk štír, protože každá ta osa těch znamení se jako navzájem doplňuje, takže tady ta témata je to držení a pouštění. Jo? Býk chce držet, ten chce vlastnit, ten vzdoruje těm změnám, žádné změny absolutně nechce a nechce je přijmout, ale ten štír je právě o té proměně, pustit to, co už nám neslouží, pustit to z toho našeho života. A tomu by mohl pomoci právě ten Uran. Může tady docházet k nějakým náhlým, nečekaným událostem. A zase ta témata Býka štíra jsou jaká? Jsou to ta finanční témata, je to ta majetková osa v tom našem horoskopu, je ten druhý 8. dům Býk štír. Takže může to nějak souviset i se zdroji a s hodnotami, nebo s bankovním, s finančním systémem. Může tady dojít k nějakým zajímavým změnám třeba i na té opravdu celospolečenské úrovni, kdybych přešla od těch individuálních životů. Jo, takže mnoho jednotlivců pochopitelně právě s tím Uranem tady v konjunkci s tímhletím úplňkem zažije nějaký průlom nebo zlom nebo udělá nějaké důležité rozhodnutí, které potom změní vlastně ten jejich život. Takže je tady prostě ta témata toho mezi hledání určité rovnováhy mezi tou stabilitou a mezi tím následováním toho vývoje, té evoluce. Jo. Býk je ta stabilita a štír chce tu transformaci, prostě proměnu. Takže, ale jo, co jsem ještě vlastně chtěla říct, co je důležité, jak toho 1. listopadu, tedy za toho novoluní ve štíru, tam byl zapojen Saturn, tak tam harmonicky, což se pak i propsalo právě do těch konstelací, ve kterých proběhly ty volby v USA, tak on je ten Saturn velice důležitý i právě tady toho 15., protože on v tenhle ten den toho úplňku v Býku, tak on se změní ze svého retrográdního pohybu na ten přímý směr. Takže zase tady funguje to, co jsem říkala už u toho Pluta, že ta planeta se z pohledu pozorovatele na Zemi zastaví a začne se pohybovat přímo. Vždycky, když je ta planeta v tom retrográdním pohybu, v tom zpětném, tak my máme vlastně se zastavit a věnovat se těm tématům, která jsou spojená s tím znamením, s tím astrologickým domem, kde nám konkrétně ten Saturn prochází a vůbec s tou problematikou toho, nebo s tím archetypem té planety, to, co symbolizuje. Takže ten Saturn, to jsou nějaké ty praktické a hmatatelné kroky, jo, nějaké opravdu realizace. Nejenom být teda v té říši snů, což jsou ty ryby, to je to snění, nebo to je to
že si něco představujeme ve fantazii, že máme nějaké naděje, ale že už máme teď právě s tím, jak se ten Saturn bude obracet do toho přímého pohybu, tak my máme ty naše sny začít uzemňovat, začít je zhmotňovat, začít je do toho života aktivně zapojovat. Jo. A důležitý pochopitelně ve znamení ryb taky jsou témata, jednak teda to snění, ale jednak taky je to téma té oběti, jo, nebo nebýt tou obětí. To je právě to, k čemu nás ten Saturn v těch rybách vyzývá. Jo. Nebýt obětí, ale také nebýt tím spasitelem. Taková ta tendence, že zachráním všechny a jo, to jsou právě ty stínové aspekty toho Saturna v rybách. Ten Saturn v rybách nám má pomoct uzemnit, realizovat ty naše sny a vize. Jo, to je ten princip, zhmotnit je. Ale ne prostě unikat jenom do světa fantazie nebo v nejhorším případě dokonce do nějakých světů souvisejících, já nevím, s drogami nebo s jinými únikovými, návykovými látkami. A to zase nemusí to být jenom tyhle ty látky, ale bohužel v dnešní době jsou to i ty úniky právě do těch technologií nebo do těch já nevím, sociálních sítí nebo těchto her. Ten virtuální svět. Ne? Jo, děkuju. Přesně to jsem myslela, že ty ryby, to je všechno to nehmotné. Jo. Saturn je ta hmota a ryby jsou to, co nemůžeme uchopit. Takže tady to bych asi viděla k tomu úplňku, který teda nastane na 24. stupni znamení býka. Takže pochopitelně zase všichni ti, kdo mají jednak teda v býku, pochopitelně i ve štíru nebo ve lvu a ve vodnáři kolem tady toho 24. stupně nějaké planety, anebo tam mají vlastně třeba hlavní osu, ascendent, descendent, tak ten úplněk nějak více pocítí. A je to úplněk v býku teda zejména důležitý pro ty, kteří se narodili ve znamení býka, těm nezačíná, ale vrcholí ten jejich roční cyklus, protože novoluní v býku je pochopitelně, když slunce je v býku, což je duben nebo květen, a teď a při novoluní je začátek toho cyklu, protože slunce a luna jsou v konjunkci a teď za úplňku jsou v opozici a my jsme ve vrcholu toho cyklu, takže zase můžeme v těch individuálních životech sledovat, co nám třeba začalo právě v období, kdy bylo to novoluní v býku, to teď nevím úplně přesně, ale říkám někdy duben, květen, a teď jakoby to vrcholí a zase se ta témata nějakým způsobem ukážou. Takže to je asi takové zajímavé. Pak bych ještě mohla říct, teď nás čeká vlastně takový 11. listopadu, jednak Venuše vstoupí do Kozoroha. Venuše v Kozorohu, tam se zviditelní taková ta témata teď zodpovědnosti nebo závazku, zejména tedy ve vztazích, protože Venuše v Kozorohu je hodně o té loajalitě. Jo. Není to tolik o těch citech, které se dávají jako extrémně znát, ale spíš o tom závazku, o té zodpovědnosti v tom vztahu. Ale hned na to naváže trošku, možná to někdo může vnímat depresivně, konstelace Merkur kvadrát Saturn, což je takový jako spíš o té vážnosti, o tom soustředění. Jo, někdo to může vnímat depresivně, ale proč já o tom mluvím, tak je důležitý, že tady v toho 12. listopadu ten Merkur v kvadrátu na Saturn spustí konstelaci, o které už jsem, myslím, taky mluvila posledně a která tady s námi teda taky bude až někdy do června příštího roku, a to je Jupiter kvadrát Saturn. Dneska už jako nechci zase rozbíhat tohleto velký téma, to si nechám spíš na příště, ale jenom chci říct, že tahle konstelace se bude spouštět v týdnu nebo ve dnech od toho 12. listopadu do 18. listopadu, mám to tady napsaný, kdy nejdřív Merkur bude v kvadrátu na Saturn a pak bude v kvadrátu na Jupiter. A ono v astrologii to vždycky funguje tak, že ty rychlé planety, když přejdou přes ty pomalé, tak aktivují tu konstelaci. Jako představte si to jako ty koule na tom kulečníku, že do jedné cinknete a vlastně ona rozhodí všechny ty ostatní. Takže ona jakoby rozehraje tu hru, tady ten Merkur. Takže on
rozehraje konstelaci, která bude přesná 24. prosince letošního roku a pak ještě bude do třetice příští rok, někdy tuším v červnu, ale o tom bych když tak promluvila příště. Takže zase je třeba možné, jestli si na to vzpomenete, tak zkoumat, co se bude tady v tomhletom období dít, jo, od toho 12. do 18. Ale prostě ten listopad je tak mimořádně zajímavý měsíc a nabitý, že je dobrý být ve střehu jako prakticky každý den, ale to platí vůbec pro to období, kdy slunce je ve znamení štíra až do, myslím, 21. listopadu, kdy teda přejde do Střelce, tak ten štír je o tom ponoru, jo, zkoumat ty věci, snažit se přijít těm záležitostem na kloup a víc se věnovat právě i té sebeanalýze nebo přehodnocování. Jo, takže zajímavý aspekt, když už jsem teda u toho 21. listopadu, tak ono je to 2 dny po tom 19., takže je to taky aspekt, který bude přítomen právě tomu vstupu Pluta do znamení vodnáře, tak je slunce sextil Pluto. A tyhle ty dny, zase to 19, 20, 21, kdy to Pluto přejde na ten 0. stupeň znamení vodnáře, tak můžou právě v těchto dnech přijít nějaké náznaky nebo informace, co se bude dít během toho tranzitu Pluta znamením vodnáře třeba konkrétně pro vás. Jo. A tady tohle je podpůrná konstelace. To slunce sextil Pluto je skvělá konstelace, protože Pluto teda vstoupí do vodnáře a slunce bude ve znamení Střelce. A teďka vodnář a Střelec jsou vlastně 2 nejvíc nezávislá znamení toho zvěrokruhu. Jo. Potom to třetí nejvíc nezávislé znamení by asi byl Beran, taky ohnivé znamení. A je to prostě tady ten den jakéhosi osvobození, kdy slunce sextil Pluto příležitost udělat něco jiného nebo prostě snažit se dosáhnout nějakých důležitých kroků a výsledků. Jo, Střelec je o pravdě a Pluto nebo vodnář je o té svobodě. Takže pravda a svoboda jsou tady v souladu. Takže jako hezký den a dobrá konstelace pro to, aby to Pluto vstoupilo do znamení vodnáře. Takže ono by se o tom, říkám, dalo mluvit hodně, ale ještě si teda neodpustím do konce listopadu vlastně jednu věc. Tak na konci listopadu nám přejde Merkur do retrogradity. A k tomu dochází asi 4krát do roka, takže letos to je poslední retrograd, který máme před sebou. Dojde k tomu 26. listopadu a bude to teda na 22. stupni znamení Střelce. A já vždycky upozorňuji u toho retrográdního Merkuru, ideálně necestovat v tenhle den, jo, toho 26., protože bývají problémy na cestách. Vždycky, když ten Merkur se zastaví a potom i když se rozběhne, toho 15. prosince taky není úplně optimální den, ale toho 26. opravdu, kdo teda se vydáte na cesty, samozřejmě včetně mě, že jako astrolog správný si to naplánuju, ale nešlo to jinak. Takže já už jsem na to připravená, že prostě nějaká zpoždění nebo prostě může docházet i k nějakým nedorozuměním nebo problémy s technikou. Velice často bývají problémy s e-maily, nedoručujou se, nebo mobil, nejdou aplikace, nejdou prostě nějaké chyby, třeba na webových stránkách, kdo s tím pracujete, tak mám s tím bohaté zkušenosti. Takže 26. listopadu opravdu takový nevhodný den vyloženě pro třeba nějaké důležité nákupy nebo vůbec během té retrográdní fáze 26. listopadu až 15. prosince, tak ideálně vyvarovat se nějakých důležitých nákupů nebo podpisu důležitých smluv. Pokud, já vím, že život často po nás chce jako nějak fungovat, takže pokud už se tomu nemůžete vyhnout, tak ideálně opravdu prozkoumat všechny detaily v těch smlouvách, anebo jako, já bych se teda vyhla kupovat nějaký mobily nebo počítače nebo tohle opravdu, když nemusíte, protože mám to bohužel taky ověřený z minulosti, že když jsem měla počítač takhle koupený, tak s tím byly neustále problémy, musela jsem ho vyreklamovat. A nejenom já, jo, s tímhle mývají problémy. Ale jinak obecně ten Merkur retrográdní ve znamení Střelce je o tom zpochybňování nějakých pravd, které jsou obecně přijímané, který já prostě
já osobně přijímám, ale my i jako kolektiv. Prozkoumat ty širší pravdy, to je ten střelec, jo? Dívat se z různých perspektiv a vlastně zpochybnit teda něco, zpochybnit ten status quo, který tady prostě v té společnosti funguje. Nebo i zpochybnit nějaké moje způsoby učení nebo rámce přemýšlení. Takže tyhle ty záležitosti, nebo vůbec i způsob komunikace, protože je tam ten Merkur v tom znamení střelce. A jo. Takže tohle je vlastně asi tak nejdůležitější, ono by se dalo o každém dni toho měsíce prostě krátce pohovořit. Pak nás teda v tom prosinci čeká to, co už jsem zmiňovala trošičku na začátku, ten retrográdní Mars, s tím, že jenom ještě řeknu, ten retrográdní Mars, to je planeta Mars je nejméně retrográdní ze všech planet sluneční soustavy, takže je to velice důležitý zase tranzit. Bude od 7. prosince až do 24. února. A já jsem chtěla jenom říct, že do svého stínu vstoupil už 4. října, takže zase, jestli si vzpomenete, jaká témata kolem toho 4. října se vám v životě odehrávala, tak už můžete se trošičku připravovat na to, co ten retrográdní Mars vám konkrétně přinese. Jinak říkám, nechám si tohleto na příště, protože to je velice důležitá konstelace, protože díky té retrograditě právě tam bude opakovaně docházet k té opozici s Plutem a kvadrátu s Eris. A nevím, jestli o Eris jsem tady někdy hovořila, ale taky je dobré se jí možná pověnovat, protože Eris je taky trpasličí planeta, která je na úrovni Pluta, jo, astrologicky dá se říct. Takže není to nevýznamné těleso, bylo teda objeveno až v roce 2005 a ten její cyklus trvá přibližně 500 let, to znamená, že se pohybuje velice pomalu a tím pádem zase souvisí s těmi stínovými částmi nebo s tou prací ze stíny, jak na té osobní, tak na té kolektivní úrovni. Takže to bych si asi nechala na příště, jenom zkuste pozorovat, nebo zkuste si vzpomenout, co se vám dělo kolem toho 4. října, protože tam zase ta témata se mohla ukázat a budou tady s náma každopádně až zase do toho května příštího roku, jak už jsem o tom mluvila v souvislosti s tou opozicí s Plutem, protože až 2. května 25 zase Mars vystoupí z toho svého stínu. A co to je ten stín, tak to třeba vysvětlím příště, protože už asi jsme dneska toho řekli poměrně dost a ještě to není tak aktuální. Takže nevím, Honzo, jestli tě ještě napadá nějaká otázka? Jedna mě napadá taková asi pro tebe hodně jednoduchá, ale myslím si, že tohle by zajímalo víc lidí. Jestli se tedy dá říct, teď jde mi o ten úplněk v Bíku, co teďka budeme mít, tak jestli v životech asi řady lidí může docházet jakoby k tomu, že následkem toho dění, které teda ovlivní vlastně ten Bík, tak jestli mohou přijít k majetku a k financím někteří a zároveň zase jiní mohou přijít o ty finance a o ten majetek. Jestli se to tak dá jako chápat? No to rozhodně dá, protože je to v tom Bíku a Bík je to majetkové znamení, že jo? Pardon. V pohodě. Takže záleží vlastně na těch dalších konstelacích, pochopitelně, co tam mají v tom svém osobním horoskopu, ale opravdu někdo může nabít majetek, finance a někdo o ně může přijít. Přesně tak, extrémně, jo, protože zároveň Uran se pohybuje, Uran je v tom Bíku, jo, teďka je to na té, víceméně to nastane, tady ten úplněk na té stálici Algol, jo. Ta nejmocnější stálice, moje taková oblíbená, která je hodně stejně, nebo zase o tom na to by byla samostatná přednáška, jak vlastně jsou ty archetypy těch planet a ta symbolika, jak je podrobena tomu patriarchálnímu pohledu na ten svět a na tu společnost, jo? Že překryla ten patriarchální způsob vnímání těch planet a ta mytologie tak přepsala tu původní, která byla více zaměřená na ten ženský princip.
Jo, a to je zase něco, co se teďka bude dostávat daleko více do rovnováhy. Jo, protože ta naše společnost je právě aktuálně nastavená na ten model toho soupeření, té konkurence, toho potlačování, utlačování, ale to je zcela proti přírodě a přirozenosti. Takže Algol je vykládána jako ta nejhroznější, nejstrašlivější stálice na nebesích, ale jak pro koho? Právě pro ty, kdo fungují v tom patriarchálním módu, tak ty se na ní dívají takhle, ale ta Algol byla můžeme na to pohlédnout právě tak, že ta hlava té medúzy měla tu obrovskou moc a ten dar v tom, sice zabít, tím právě, když se na ní někdo podíval, ale v tom je jako obrovská moc, obrovská intenzita, obrovská tvůrčí síla. Takže když se tahle ta obrovská síla uchopí správně, tak a v tom kreativním vyjádření, tak může být velice přínosná. Jo, já tady na tohle téma odkážu na ten článek na tom svém webu, kde jsem o tom psala, anebo si prostě o tom můžeme popovídat ještě o tomhle přepsání těch původních mytologií, jak i ty planety, třeba i ten Mars původně to byl bůh jara, jo, a dneska je to ten válečný štváč, agresor, který vlastně nutí napadat nebo takhle my ho vnímáme, jako toho štváče a toho agresora. A takhle byla přepsána ta mytologie. Že to ty víš sám v těch silových místech a když se do toho potom zapojilo, bohužel ta katolická církev, to je ještě zajímavé, to si ještě teda dovolím říct k tomu Plutu do vodnáře. Tak ono je zajímavé, že vždycky, když bylo Pluto ve vodnáři, tak se astrologicky děly veliké posuny. Jo, že třeba právě, a to zase oběma směry, jo, že třeba když bylo Pluto ve vodnáři v tom 5. století před naším letopočtem, tak se začaly dělat první nativní horoskopy. Potom v tom dalším cyklu, když bylo Pluto ve vodnáři, tak se do té astrologie zapojil ascendent, to znamená ten čas narození. Pak zase v tom dalším cyklu, kdy právě došlo k tomu zdůraznění toho katolického křesťanského světonázoru, tak naopak ta astrologie se stala nežádoucí, jo, aby někdo předvídal nebo aby někdo měl na ten náhled, teď Bůh rozhoduje o všem. Jo, a my můžeme asi očekávat nějaký zase posun v té astrologii, protože i ten vodnář souvisí s tou astrologií. Tak můžeme očekávat teďka, protože ve vodnáři vládne Uran a Uran je vyšší oktáva Merkuru, což je ta nižší mysl a Uran je ta vyšší mysl. A to může být právě, nebo je dávána do souvislosti i s tou astrologií. Takže jako čeká nás za mě jako období úplně fascinujících možností, ale které sebou nese celou řadu rizik. Ale to je úplně každé znamení, takže doufám, že někom nezbudí to, co jsem dneska povídala, musíme pořád, ani ten strach, ale ani přehnaná očekávání. Znova zdůrazňuji, že ty změny se nestanou teď hned všechny najednou, ale budeme je postupně pozorovat. A ještě bych opravdu chtěla říct, že všechny ty konstelace, nebo vůbec ta astrologie, neslouží primárně jako nástroj předvídání budoucnosti. Astrologie nám má pomoci pochopit, zorientovat se v té společnosti nebo v našich životech a zobrazuje tendence, zobrazuje ty tendence, ale nezobrazuje nějaké jistoty. My jako lidé máme svobodnou vůli a my musíme projevit tu vůli, musíme nějaké činy uskutečnit a tím pádem se potom zase ta budoucnost odvíjí. Jo, a vždycky, když tedy mluvím o nějakých náročných konstelacích, tak nedívat se na to jenom negativně. Ty náročné konstelace jsou velice důležité pro změnu, pro vývoj, pro růst, protože bez těch náročných konstelací my nemáme potřebu někam se posouvat, něco měnit. Takže jsou impulzem k akci. Jo, nevnímat to negativně, ale spíš to vítat. Jo, teď je příležitost, že se posunu dál. Harmonické konstelace, tam to jde jednodušeji, ale ty náročné často bývají jako pro nás daleko důležitější a růstovější.
Takže to bych ještě chtěla říct na závěr a znova zdůraznit, že je potřeba se podívat do individuálního horoskopu. Co pro někoho bude, jak se stal na ty peníze, jo, na ty finanční věci. Pro někoho, komu to tam skvěle zapadne, tak to může být opravdu příležitost výrazně zbohatnout. Jo. Teď třeba já jsem moc to nesledovala, ale viděla jsem, že tím, jak byl zvolen Donald Trump, tak třeba kryptoměny vylítly obrovským způsobem. Bitcoin letěl takhle nahoru. No. A jako tohle budeme určitě teď pozorovat. Dokud Uran neopustí býka, tak ty výkyvy a ty změny můžou být opravdu obrovské, ale oběma směry. A Uran opustí býka definitivně až v tom roce 26, ale to bych si nechala na někdy jindy, tady takový ten dlouhodobý náhled jako na ty další, na ten rok 25-26. Takže asi bych to radši skončila, protože já bych neskončila jinak nikdy. Ještě, Zuzko, ale jestli můžu poprosit, máme tady jeden dotaz. Super. A dotaz zní, keď jsme objavili Pluto iba nedávno, používalo se v astrologii už dávno či ne? Krásná otázka, děkuji, skvělý. Takže k objevu Pluta došlo v roce 1930, to znamená, já jsem to jako nedořekla úplně, to znamená právě, že my jako astrologové s Plutem pracujeme necelých 100 let, ti naši předchůdci o něm nevěděli, že na tom nebi je. Musíme pořád jako vnímat, že v té tradiční astrologii až do 18. století existovalo pouze 7 tradičních planet, končilo se Saturnem. Jo, Saturn byl vnímán jako strážce prahu poznání, protože bez těch lepších dalekohledů a těch přístrojů pozorování my jsme neviděli za ten práh toho poznání. Takže pracujeme s Plutem od roku 1930, ale my astrologové, že jo, pochopitelně zkoumáme, co se dělo za historických, nebo v těch předchozích historických dobách, právě kdy Pluto bylo ve Vodnáři. Ale nemáme ty astrologické záznamy a pozorování z té doby. My to jenom zpětně vyvozujeme, takže se podíváme, víme, že Pluto ve Vodnáři bylo v těch letech, já nevím, 1789, až, jo, teď přesně nevím ten letopočet, ale když právě ten Josef II. Tady u nás panoval a byla velká francouzská revoluce, ale oni tenkrát rozhodně astrologové to nespojovali s Plutem, protože o něm nevěděli. Takže my to zkoumáme pouze zpětně. A jak říkám, ten cyklus je 246 let plus minus, takže my ani polovinu toho cyklu jsme ještě nezažili. Když bylo Pluto objeveno, tak bylo ve znamení Raka, a teď přejde do znamení teda Vodnáře, takže jsme přibližně ani ne v polovině toho cyklu od té doby objevu. Takže většinou lidstvo potřebuje uzavření toho jednoho cyklu, aby mělo ty písemné záznamy a mohlo to zkoumat. Jo, zajímavé je, že třeba Pluto jako USA zažívá od roku 2022 návrat Pluta, takže protože tam právě USA bylo založeno před těma asi 246 nebo 8 lety, nebo abych to správně spočítala, takže to je ten jeden cyklus toho Pluta. Jo, ale oni to tenkrát nevěděli, takže tohle je hezká otázka a prostě můžeme s tím Plutem ve Vodnáři opravdu očekávat, že se budou objevovat stále nová a nová tělesa, která buď budou ve sluneční soustavě nebo i dál, ale my se je teprve musíme naučit používat, protože vždycky, když k tomu lidstvu přijde nějaký nový, něco, co je potřeba uchopit, tak vlastně je jakoby objevena nějaká nová planeta, nějaký nový princip. Jo? Takže hezká otázka, děkuji. Snad jsem to vysvětlila. Určitě. Díky za srozumitelné a vyčerpávající vysvětlení. Takže tímto to máme pro dnešek všechno. Já ti, Zuzko, tedy děkuji. A diváci tady mají průběžně vlastně adresu těch tvých stránek, které jsou teda www.astroinspiro.cz, kam se můžou podívat a samozřejmě si u tebe nechat udělat osobní horoskop nebo si s tebou domluvit konzultaci. Je to tak? Přesně tak, Honzo, děkuju. Tam ty informace najdou, nebo ideálně, ať mi napíšou e-mail, zase web tam je,
A mám teda teď v plánu, nebo pravidelně, nebo víceméně pravidelně, jak 2x, 3x do měsíce mívám přednášky, žiju teda v Jeseníku, takže tady v Jeseníku a v okolí, a nebo tedy pochopitelně ty osobní konzultace, nebo taky online konzultace. Většinu konzultací pochopitelně dělám online, i když budu ráda, když se za mnou někdo vypraví i do Jeseníku. U nás je krásně pořád. Naprosto souhlasím, Zuzko. Tak jo, já ti tedy děkuji a budu se těšit zase na další vysílání v prosinci, které si potom domluvíme, takže diváky ujišťuji teda, že určitě opět teda někdy v prosinci se shledáme zase. Já se budu moc těšit, protože, jak říkám, letos se toho děje, nebo v těch nadcházejících týdnech, měsících tolik, že bude určitě o čem hovořit. Takže já taky děkuji za pozornost, budu ráda i za případný komentáře, který nám tady dáte, a budu se těšit příště. Děkuji moc, Honzo, za pozvání a měj se krásně. Vy taky, diváci, naslyšenou. Díky, Zuzko, ahoj, měj se, čau. Já vám, přátelé, děkuji za pozornost. Další vysílání v éteru tak bude ještě v listopadu s Terezou Stropnickou. Už to máme domluvené, téma bude šungit, takže nesmírně zajímavé. Já šungit považuji za jednu z nejzajímavějších hornin, jaké tady na planetě máme. Ještě během dnešního dne tak budu mít tady na YouTube už nastavenou premiéru na tohle vysílání. Takže kdo vás to zajímá, se pak můžete mrknout a sledovat nás případně živě. Z úplně nejbližších akcí zajímavých, které mám, tak je hned zítra v Dobříši s Františkou Janečkovou náš první seminář na rozvoj 6. čakry a jasnovidnosti. Na to se též tedy velmi těším a ještě zůstalo několik volných míst, takže klidně se tam ještě můžete přihlásit na poslední chvíli. No a ještě během listopadu budeme mít s Františkou první seminář v Praze, konečně, který bude zaměřen na 3. čakru, a to bude 23. listopadu, tedy ta vůle, vytrvalost je, myslím, v tuto dobu opravdu potřeba. Takže všechny informace o mých akcích najdete na mé webové stránce, kterou zde můžete vidět. Pokud se vám vysílání líbilo, tak můžete dát like. Nic z toho, co zde vysílám, není a nebude spoplatněné. Rozhodl jsem se jít tou formou dobrovolného příspěvku, takže když se vám to líbilo a něco mi pošlete, tak budu rád. Těm, kteří jste již přispěli, tak velice děkuji. Moc si toho vážím a budu se s vámi těšit u dalších vysílání, která tady budou velmi brzy. V neděli nebo v pondělí budou vize pana Jackovského a už mám naplánován druhý díl o vizích Aloise Irlmayera, který bude 12. listopadu a v tuhletu chvíli vám již tedy můžu prozradit, že bude ještě třetí díl, který bude takový speciální a též tedy velmi zajímavý. A ještě musím upozornit na zřejmě tedy nový cyklus naše tradice, který jsem začal dušičkami a po dotazu, zdali bych nemohl takovéto vysílání o našich tradicích dělat i ke všem dalším svátkům, jsem tedy teď natočil toho svatého Martina, který měl premiéru včera a myslím tedy, že v tom asi budu dále pokračovat, takže mi zde přibyde vlastně další takovýhle pořad. Já vám tedy všem děkuji a budu se s vámi těšit opět u nějakého vysílání tady na YouTube Homosignum. Takže mějte se všichni krásně. Ahoj, ahoj, ahoj.